Řím s necelými 3 miliony obyvatel je největší město Itálie a třetí největší město Evropské unie. K založení města podle římské tradice došlo roku 753 před naším letopočtem. Pojďme se teď na toto město plné historie podívat trochu blíže. A začneme nedaleko světoznámého Kolosea. Tam leží Circus Maximus, nebo spíše to, co z něj zbylo. Původně sloužil hlavně k pořádání závodů vozatajů a pojmul údajně až 320 000 diváků. Hned nad cirkem, na pahorku Aventín, se nachází pomerančová zahrada. Je to prý nejkrásnější místo na pozorování Vatikánu a baziliky svatého Petra. Na pahorku se nachází několik kostelů a nenápadná turistická atrakce v podobě malé klíčové dírky v bráně, která vede do rezidence maltéských rytířů. Pokud si vystojíte frontu, budete odměněni jedinečným pohledem na kopuli baziliky svatého Petra ve Vatikánu. A jaký by to byl výlet do Itálie, kdybychom neochutnali vyhlášenou místní kuchyni? Na náměstí Largo Arenula najdete podnik Pasta e Vino. Skrz výlohu můžete pozorovat, jak se váš budoucí pokrm připravuje. Teatro di Marcello může vzdáleně připomínat známější Koloseum. Na rozdíl od kolesa, ale nesloužilo ke gladiátorským zápasům, ale k představením činohry. Piazza de Campidoglio je náměstí vytvořené Michelangelem Buonarrotim. Nabídne několik muzeí a krásné výhledy. Kostel Panny Marie in Araceli leží na vrcholku Kapitolu, hned vedle památníku Viktora Emanuela II. Monumentální schodiště ke kostelu dal postavit tehdejší vládce města a o pár let později byl u úpatí tohoto schodiště popraven. Altare della Patria, nebo tež památník Viktora Emanuela II. To byl král, který se v 19. století zasloužil o sjednocení Itálie, a na jeho počest byla vystavena tato nepřehlédnutelná stavba. I když sám Viktor Emanuel si ji příliš neužil, neboť zemřel ještě před zahájením výstavby. Připomenout si ho můžeme alespoň na obří jezdecké soše před památníkem. Velkou výhodou Říma je snadná pěší dostupnost všech důležitých míst a památek. Vhodná doba na návštěvu města je téměř kdykoliv, jako třeba v našem případě v prosinci. Turistů bylo výrazně méně než v sezóně a teplota se pohybovala okolo příjemných 15 stupňů. No a protože naše návštěva vyšla zrovna na finále mistrovství světa ve fotbale, nemohli jsme se vyhnout ani všeobecnému veselí. Hlavně tedy mezi argentinskými příznivci. A teď už konečně Koloseum.
symbol Říma a jedna z nejznámějších památek světa. Původní název této stavby je Amfiteatro Flavio. Jedná se o největší amfiteátr, který byl v Římské říši postaven. Stavba amfiteátru začala kolem roku 70 našeho letopočtu za císaře Vespasiána a dokončena byla o 10 let později za císaře Tita. Původní kapacita byla 50 000 diváků. Kromě tradičních gladiátorských soubojů se zde konaly i zápasy s divokou zvěří a údajně i rekonstrukce slavných námořních bitev. Postupem času přestala stavba sloužit k zábavě a vlivem zemětřesení anebo rozkrádáním kamenných zdí pro jiné stavby se z Kolosea stala ruina. Forum Romanum bylo v dobách antického Říma místem pro konání slavností, průvodů a veškerého veřejného dění. Konec západořímské říše ale znamenal i konec fóra. Budovy pustly a kameny a mramor z nich byl ve velkém rozebírán a odvážen pro stavbu jiných budov. Historický význam místa byl znovu objeven až v 18. a hlavně 19. století, kdy zde probíhaly archeologické vykopávky. Do té doby místo sloužilo jako pastvina pro kozy. Chrám Pantheon najdeme v centru Říma. Původně byl zasvěcen všem bohům. Během let byl také několikrát přestaven. Dnes slouží jako hrobka Viktora Emanuela II. Nebo známého italského malíře a architekta Rafaela. Vstup do Pantheonu je zdarma. Kruhový chrám zdobí velká 44 metrů vysoká kopule s největší klenbou, jaká kdy byla postavena. Střed kopule zdobí oculus, kruhový 9 metrů široký otvor, který do chrámu přivádí denní světlo. Andělský hrad je kruhová stavba na pravém břehu řeky Tibery. Původně ji nechal vybudovat římský císař Hadrián jako rodinné mauzoleum. Později sloužila jako papežská pevnost spojená tunelem ve hradbách s Vatikánem. V mauzoleu je mimo jiné pohřben císař Marcus Aurelius nebo Commodus, císař, který je znám i z Oscarového snímku Gladiátor jako nepřítel gladiátora Maxima. Film je však postavami té doby jen inspirován. Historie se od filmu liší. Fontana di Trevi je nejkrásnější ze všech římských fontán a jedno z nejvíce navštěvovaných míst italské metropole. První fontána na tomto místě stála již v roce 1453. Říká se, že kdo do fontány hodí minci, ten se do Říma vrátí. Každý rok do ní turisté naházejí okolo 1,5 milionu euro. A nemalou část z této sumy tvořil v roce 2022 i můj příspěvek. Teď si ještě vychutnáme pohled nejen na večerní Řím a pomalu se s tímto městem rozloučíme. Díky minci ve fontáně to snad nebude na dlouho.